Ale přátelé a kamarádi, vítám vás u dalšího pořadu Vaříme a pečeme s úsměvem. A dneska si uděláme zdravé papání. Co to bude? Upečeme si červenou řepu. Takže jdeme na to. Začneme tím, že si předehřejeme troubu na 250 stupňů. Zapneme samozřejmě. Máme zapnuto. Jo, máme špinavý spadáček, ale to nevadí, účel to splní. No a co budeme potřebovat? Samozřejmě budeme potřebovat červenou řepu, sůl, pepř a měl by se použít olivový olej, ale jelikož ten já nemám, tak použijeme slunečnicový. A teďka jdeme na to. Tak, vezmeme si alobal. Jeden kousek. Druhý kousek. Třetí kousek. A čtvrtý kousek. Řepu dáme na alobal. Slíme. Opepříme, do toho sleze jak no tak, dělej, spolupracuj, pytliku, nebo sáčku, nebo co seš zač. Otevři se, ukaž mi své poklady, které skrýváš. To ty vole, co je to za patenty? Boha jeho. Jo, takhle. To jsou vynálezy, to bych blil. Tak, opepříme. Pěkně z druhé strany opepříme. Tak, tak. Zakápneme olejem. To bude krásné. Tak a uděláme takovýhle kulišky. Tak a jedeme. Pepřík, no.
No a nejlepší na tom vůbec je to, že jsem pokapal olejem akorát ten první kousek. Takže taky dobrý. Jo, i to se občas stává. Ale tak nevadí. Doufám, že bude dobrá, že se nějak nespálí. Necháme se překvapit. Tak, trubu máme předehřátou. A dáme si tam strčila naše řepy. Tak a pečeme tak půl hodinky, hodinku. Takže za chvíli se ohlásím. Tak, uběhlo nám zhruba 35 minut. Tak a my si jdeme vyzkoušet, jestli už máme pečeno. Je to zajímavě. Tak a dá se to zkusit jako brambora. Ne, má to být měkčí. Takže to tam ještě šoupneme. Zhruba na další půl hodinku. Takže za další půl hodinku jdeme zkontrolovat. Tak a hokus pokus číslo 2. Jo, myslím, že to by mohlo být. Tak si to jdeme vyndat. No, já si myslím, že by to aj šlo. No, já myslím, že jo. Si to lířek. Naší řepičku. Kdyby tu nepálilo, tak by to třeba taky bylo jako něco lepší. No, ty vole, je jak živá. Ještě, že to není pro nějakou luxusní restauraci. Jo? Tak. Vezmeme ještě tu jednu. Takhle. Utěrku na uklízení, do trouby. Takhle. Tak. Krájíme si tu kůl. To možná, jo, ona se mi na prd krájela, že byla rozprojená na půl. Teď tak já to vezmu takhle v celku. No, tak by to šlo třeba lépe krájet.
kdyby jsem si to třeba jako, kdybych si to třeba jako takhle chytil vidličkou, že jo, aby to nepálilo jako svině. Tak, vždycky takhle nakrájíme. No, trošku vypadá jak hovězí. Jo? No. Tak, no, kutěrku asi už potom vyhodím rovnou. Tak, a přidáme si ještě teda. Ještě teda to takhle jako malinko osolíme. Osolíme. Tak. A já jsem to měl někde. Voní v pohodě. Tak přidáme trošku takhle zakysaný smetany. Když tak můžeme přidat, že jo, když nám to takhle bude chutnat. Tak. Jo, ta je zapisaná. No a takhle ta naše nádhera vypadá. Tak já přeji dobrou chuť, pokud vyzkoušíte. Tak určitě dejte vědět, jak vám chutnalo. A mějte se krásně, skládejte básně. Pa, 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 dejte like, popřípadě odběr, hoďte nějaký koment a těším se s vámi příště, na viděnou. Pa, pa.